Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 7, strana 3, cvičení 1, přečteme si zadání. Přečti, spočítej a napiš, utvoř otázku a odpověď. Nejdříve máme číst, jdeme číst. Emma lepí nula koleček a 7 hvězdíček. Jsou Vánoce a doma asi pečou kolečka, hvězdičky a marmeládou je slepují. tak, že Éma z lepila. No, nelepila žádné kolečko, takže tady není žádné prázdné kolečko. A lepila 7 hvězdiček, 1 2 3 4 5 6 7 plných koleček, znázorně sedm 7 hvězdiček. Příklad 0. Ta je za ta kolečka a 7 0 7 rovná se 7. Tak, co nás zajímalo, kolik kusů cukroví slepila Ema? A vypočítali jsme, že Ema lepí 7 kusů cukroví. Druhý řádek. Ela lepí jedno kolečko a 6 hvězdiček z názornění. Jedno kolečko a 6 hvězdiček, to jsou ta plná kolečka, je jich 6, 1, 3, 4, 5, 6. Zapíšeme příklad 1 a 6, protože nás zajímá, kolik kusů cukroví Ela lepí dohromady. 1 a 6 rovná se 7. Ela lepí dohromady 7 kusů cukroví. Další řádek. Ola lepí dvě kolečka 5 hvězdiček. I u Oli nás zajímá, kolik lepí dohromady koleček a hvězdiček. 2, 5, takže 2 plus 5 a kolik je to dohromady? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ano. Takže Ola lepí 7 kusů cukroví. Čtvrtý řádek. Pepa lepí tři kolečka a čtyři hvězdičky. Kolik cukroví lepí Pepa? 3 plus 4 rovná se 7. Odpovídám, Pepa lepí 7 kusů cukroví. Ukázali jsme si čtyři řádky a ty další čtyři řádky zkusíte sami. Čtěte. Přečtěte si znázornění, zapište příklad, vypočítejte, utvořte otázku a odpověď.